Dobrý den, jmenuji se Jakub Hájek a jsem vedoucí oboru na zaměřeních design výrobků a design obalů. Rád bych vám odpověděl na nejčastěji kladené otázky, které slýchávám na dnech otevřených dveří. Studium obou zaměření je pomyslně rozděleno na dvě části. První fáze trvá 2 roky, je přípravná, žáci se učí zacházet s materiálem, poznávají různé způsoby jeho zpracování, stylizují přírodniny a začínají navrhovat jednoduché výrobky a obaly. V druhé fázi se přidává výuka 3D, tvorba modelů, vizualizací, přichází na řadu 3D tisk, CNC stroje, gravírovací laser a žáci nabité zkušenosti z prvních 2 ročníků uplatňují na prvních návrzích jednoduchých výrobků, které se v průběhu 3. a 4. ročníku stávají složitějšími, komplikovanějšími a žáci postupně nabírají zkušenosti, které vyústí v maturitní zkoušce. Přestože většina našich absolventů pokračuje studiem na vysoké škole, i po maturitě najdou uplatnění v grafických studiích, designerských studiích nebo se mohou věnovat autorské tvorbě. Naši studenti každoročně obdrží mnoha ocenění v soutěžích. V průběhu 3. či 4. ročníku absolvují 2týdenní praxi. Troufám si tvrdit, že naše škola má co se týče technického vybavení opravdu co nabídnout. Kromě zmíněného 3D tisku, CNC laseru a obráběcího centra máme k dispozici skicovací tablety a samozřejmě software pro 3D modelování, software pro tvorbu vizualizací a balíček Adobe, který mají všichni naši studenti po celou dobu studia k dispozici. Mnoho otázek každoročně padne na téma talentové zkoušky. Uvidíme, jak bude vypadat v letošním roce. V minulých letech se skládala z kresby portrétu podle živého modelu a ze 2 oborových úkolů, kdy jeden byl z papíru a druhý modelovaný. Naše škola nabízí přípravné kurzy. Více informací o těchto přípravných kurzech naleznete na našich webových stránkách. Že to byly odpovědi na ty opravdu nejčastější otázky, které se opakují stále dokola. Jakékoliv vaše jiné dotazy budeme v sobotu připraveni zodpovědět v termínu Dne otevřených dveří, který se bude letos netradičně konat online způsobem.